Já jsem pozval sem k mikrofonu ještě Tomáše Patočku, o kterém jsem vám říkal. Starostu je v Loukovci, starosta, který se stará o to, aby v obci všechno dobře fungovalo, aby se nikde neválel nepořádek, ale je to taky člověk, který, když na něj narazíte někde na sociálních sítích, tak určitě třeba v souvislosti s odporem proti komunismu, my jsme také řekli, že si dovedeme představit spolupráci na kraji se všemi demokratickými společnostmi, hnutími, stranami, ale kde si to nedovedeme představit, jsou komunisti. Tak Tomáši, proč je to vlastně tvoje téma? Dobrý den. Že se jmenuji Tomáš Patočka, to už tady Martin řekl, že jsem starostou obce Loukovec, to je. Taky řekl, že jsme to Loukovec za těch 6 let dali dohromady, to ještě neřekl, to říkám já. Mně ten komunismus vadí a vadí mě dneska, že je rok 2016, jsme nějakých 26 let, 27 let od revoluce, teď budeme slavit výročí. A dneska se nám ty komunisti opět vracejí do té vlády. Podívejte se, dneska máme ve vládě estébáka. Máme v místo předsedu parlamentu estébáka. Tohle jste chtěli? Tohle jste chtěli takhle, aby také bylo? Já teda ne. Mě to teda strašně silně vadí. A když slyším, jak jsme ta tradiční politická strana, jak my jsme vlastně ty špatný tady, co tady vlastně nastoupili, vemte si, jak to tady vypadalo v roce 89. Co máte dneska za svobody? Dneska můžete kdykoliv se sebrat, kamkoliv jet. Nikdo vám v ničem nebrání. Můžete tady nadávat, můžete cokoliv. Seženete si práci. Bylo tohle možné před rokem 89 a nám tady bude někdo povídat, jak to bylo všechno v pořádku, jak to bylo dobře. Ty lidi nebyli nikdy potrestáni. Dneska se nestydí a znovu nám říkají, jak my jsme ty špatní a oni jsou ty dobří. Prostě kategoricky s tím nesouhlasím. Takže když někde mě uvidíte, tak se budu s těma komunistama bít. Budu se bít i s těma estébákama, který prostě si říkají, že nejsou estébáci, ale oni jsou to estébáci. Děkuji za pozornost. Díky moc Tomášovi Patočkovi. Já s ním naprosto souhlasím. Mě taky vyděsilo, když se Andrej Babiš nechal slyšet, že klidně bude spolupracovat s komunisty, že mu to vlastně moc nevadí. To je politika, která vlastně nemá žádná pravidla, nemá žádný kodex. Záleží jenom na tom, odkud vítr fouká a tam se obávám, Andrej Babiš otočí. A to myslím, že není dobře, že máme ctít základní pravidla, základní hodnoty. Já když jsem si přečetl na těch billboardech, že bude ANO řídit kraje jako firmu, tak jsem se hrozně vyděsil. Ne proto, že by bylo špatně přenášet i do veřejné správy fungování například řízení soukromých firem, organizací, ale jedna věc je naprosto nepřípustná. My jako občané přece nejsme zaměstnanci státu, nebo zaměstnanci kraje, nebo zaměstnanci obce. My máme svoji svobodu, na nás záleží, jak si zorganizujeme život, kdy se probudíme a nemáme nad sebou nikoho, a tím méně ministra nebo hejtmana, který by nás měl navigovat, kdy budeme ráno vstávat, jak máme přijít do práce, kdy budeme obědvat. Ale tohle na druhou stranu šéfovi ve firmě přísluší. Šéf ve firmě má říct, jaká budou pravidla, kdy se půjde do práce, kdy se v práci skončí. Tak já říkám, že obce, města, kraj ani stát se prostě jako firma řídit nesmějí, protože lidé nejsou zaměstnanci. Lidé mají svoji svobodu a důstojnost a je na nich, aby si zorganizovali svůj život sami. Není nad námi žádný dráp ani ministr, který by nás měl odměňovat za to, jestli se chováme podle toho, jak on si představuje, nebo ne. Prostě stát, obec, kraj musí fungovat podle úplně jiných principů a musí lidem důvěřovat, musí pro ně vytvářet podmínky a musí jim nechávat důležitý díl svobody, aby si svůj život a své věci řídili sami. To je pro mě hrozně důležitá věc a kdykoliv čtu ten nápis, jak se mají kraje, stát, řídit jako firmy, tak to vlastně k tomu komunismu, kde se taky všechno jako řídilo, ještě na to byly pětiletky, tak to má k sobě hrozně blízko. Je to stejně nebezpečné, protože i tam se najednou projevuje něco, kde svoboda je na vedlejší koleji, kde svoboda nehraje roli, kde názor a postoj, postoj občanský, postoj lidský, je na vedlejší koleji a daleko důležitější roli hraje to, jak kdo poručí, jak kdo koho nadiriguje. Tomáš se ještě hlásil o slovo, tak já mu ještě přidávám mikrofon. Já jenom trošku zrekapituluju tu minulost.
Já si pamatuju, jak v roce 98 se tlačil Miloš Zeman s tím, jako, že bude spasitel a že bude akce Čisté ruce. Pak jsme měli spoustu dalších takových lidí, kteří nám tady, jak Bárta z Věcí veřejných, který musím říct, že i tu do naší stranu silně poškodilo vůbec těma vládnout a tak dále, ale to je stará kapitola. Dneska máme tady pana Babiše. Já jsem slyšel jeho předvolební retoriku, kdy říkal, že najde 100 miliard a jak se všechno vyrovná. Kde je našel? Našel možná pro svůj Agrofert. Včera byl zajímavý jeho prostou, že by v případě Brexitu volil pro opuštění Evropské unie. On největší příjemce evropských dotací. Větší nechutnost si myslím, že v poslední době asi málo uslyšíte. Máme Babiše ve vládě, nemějme ho na kraji, nemějme ho v obcích, pojďme se rozhodovat sami o sobě a ne tady tyhle pohrobci komunistických režimů. Děkuji.